Hradecká radnice se snaží dlouhodobě opravovat či stavět na území města nová dětská hřiště, ale zároveň se potýká s tím, že je ničí vandalové. Netýká se to jenom dětských hřišť. Městský majetek, konkrétně nově opravené terasy, v těchto dnech poškodili sprejeři. Poslední takový větší projev vandalismu byl, když jsme vlastně předělávali dopadové plochy v Jungmanově ulici na dětském hřišti, tak někdo, přestože to byl pozemek oplocený, tak přelez plot a šláp vlastně do čerstvě položený lité pryže. Takže to vlastně docela došlo k poškození té pryže a asi zřejmě v tuto chvíli to nemá cenu, už ani vzhledem k počasí nelze opravovat. No jinak teda se nám vyskytly opět teda sprejeři na hradbách, no ale vzhledem k počasí, protože co jsou na to ty chemické přípravky na odstraňování, tak ty fungují nad 10 stupňů, takže to bude docela problém v tuto dobu odstranit. Dopadnout pachatele těchto činů je mnohdy velmi obtížné. Nad bezohledností vandalů se pozastavují i samotní Hradečané. No je to šílený, no. Je to prostě neuvěřitelný, že vůbec takový lidi jsou, že jo, že to znehodnocují to, co se buduje krásného, a je to hrozný. Technické služby ale vandalismus rozhodně neodradí. Za poslední období se jim podařilo například vyměnit původní pískové plochy zalitou pryš u dvou dětských hřišť, a to v Čajkovské a Jungmanově ulici.